Dobrý den, děkuji za úvod. Já bych vám rád představil společnost Melta Optiku. Melta Optika je od roku 1933 světovým výrobcem optiky a specializujeme se na vývoj, návrh, výrobu a montáž optických, opticko-mechanických a optoelektronických sestav. Já bych zmínil zde tři naše hlavní oblasti výroby. To jsou spotřební aplikace, což jsou puškohledy, dalekohledy pro civilní oblast. Dále jsou to vojenské aplikace, to jsou speciální vojenské puškohledy, notovizní přístroje, kolimátorové zaměřovače. A tou největší oblastí naší výroby jsou průmyslové aplikace. Specializujeme se zejména na spolupráci s polovodičovým průmyslem. Z oblasti lékařské techniky máme v současnosti několik výrobků. Jsou to například rentgenové objektivy, dále je to například přístroj luminometr, který je to přístroj, slouží ke screeningovému vyšetření lidského séra. V současnosti jsme vyvinuli i optickou pinzetu, která umožňuje přesun mikročásti v oblasti nano a mikro, co možná by vás i zajímalo, že společnost má 26 zaměstnanců, naše dceřiná společnost Melta USA sídlí v New Yorku na Long Islandu, takže máme možnosti i na americkém trhu. Nabízíme vám výrobní kapacitu v oblasti volné optiky, ať už sférické rovinné nebo speciální optiky, dále volnou kapacitu v oblasti mechanické výroby, máme nejšpičkovější CNC stroje. V minulém roce společnost investovala 120 milionů do rekonstrukce nového vývojového centra, takže kromě sériové montáže v čistých prostorách v třídě čistoty 100 máme i teďka volnou kapacitu pro montáž prototypu v čistotě 1000. Obecně hledáme i nějakého partnera v oblasti elektroniky a vývoje softwaru, protože očekáváme, že velký boom bude v oblasti digitalizace našich výrobků. Já vám děkuji za pozornost.